Jedním specifikem velikonoční doby je to, že jako první čtení nečteme starozákonní texty, ale rovnou se dostáváme do skutků apoštolů. Protože to, co Ježíš způsobil i v životě učedníků, mělo takový dosah, že je potřeba o tom informovat. A co mne každý rok nově udivuje a překvapuje, a co si vztahuju i pro svůj život, je to neustálé překvapování ze strany Ježíše. V minulých dnech například Ježíše poslal do Galileje, ať ho předejdou tam, kde to všechno začalo, kde je povolal. Nebo včera jsme slyšeli o Marii Magdaléně, která hledá mrtvého a potkává živého a chvíli taky trvá, než ho rozpozná. Ježíš neustále překvapuje. A nejen Ježíš, ale i ti, kdo jsou s ním spojeni, jeho učedníci. A tak dneska čteme o tom, jak Petr a Jan se setkávají s jedním žebrákem, který očekává hlavně to materiální zabezpečení. Ale přitom netuší, že by mohl dostat dar, na kterým možná ani nepřemýšlel. Tuší to však učedníci naplnění Duchem Svatým. A tak dokážou jít o ten level dál. Co mám, to ti dám. Ve jménu Ježíše Krista Nazareckého staň a choď. Vezmou ho, zvednou ho, on vstane a chodí. A je to text starý 2000 let, ale myslím, že mnoho společenství může dosvědčit, že tyto věci se dějí i dnes. Stačí jen nechat Ducha Svatého přes nás působit. A jelikož jsme pouze lidé, často podobně nedůvtipní, jak ti emouští učedníci, možná nám bude delší dobu trvat, nebo budeme potřebovat neustále další potvrzení, že Ježíš opravdu žije a působí. Vidíme, že emouským učedníkům nestačilo, že je to třetí den jedno naplnění, že ženy přišly a měly vidění andělů, kteří říkali, že on žije, že někteří z našich lidí odešli k hrobu, zhledali, že je to tak, jeho však neviděli. Pořád jakoby něco bránilo. Jak jsme kolikrát nechápaví tomu uvěřit, k čemu nás Ježíš zve. Možná někdy mimo naše plány, ale o to větší dobrodružství. A proto nás i žalmista vybízí, uvažujte o Hospodinu a jeho moci a stále hledejte jeho tvář. A tomu hledání Boží tváře bychom také jinými slovy mohli říct rozjímání, meditace a adorace. Nechám na každém, jaký způsob bude pro něho nejlepší. Ale pojďme se spojit v tom, že se můžeme radovat. Máme mnoho důvodů k radosti. Máme se dokonce ze srdce radovat, když hledáme Hospodina. A tato radost se může přetvořit v radost věčnou. Kéž se tak stane. Amen.